Tak jenom dobře, výhra 3-0, takže perfektní. Pan Zadina mi volal v pondělí, že se máme hlásit úterý na tréninku, takže úterý jsme přijeli na trénink a takže v pondělí jsem to věděl. Tak o nic nešlo, ale furt je to Liga mistrů, furt je to evropské měřítko a vysílá se to po celé Evropě, takže já jsem se na ten zápas těšil a i když jsem věděl, že, jakoby, že o nic nejde, tak prostě jsem věděl, že budu hrát na 100% a byl jsem rád, že jsem si mohl zahrát, takže jsem rád. Tak to lepší asi nemůže být, když myslím první třetinu jsme hráli super, druhou nás podržel Káca, takže si myslím super výkon celého manšaftu.